Jsme v pískovně v Letčicích a děje se tady soutěž strojníků klubu Posádek Caterpillar. Utkávají se ve 3 disciplínách, je to minibagger 305, kde je takzvaný golf. Cílem toho je nabrat míček, dát ho do jamky, měli 3 míčky. Druhá disciplína je vsouvání oškrtu do trubek. Třetí disciplína nakladač, jízda zručnosti, převoz kanistrů s vodou. Musí mít cit, přesnost a jistou ruku. No. Můžou se připravit tím, že celý rok ovládají stroj a snaží se prostě být co nejcitlivější. No. Soutěže pořádáme už 19 let, co byl založený klub Posádek. Bylo to letos perfektní, od podmínek prostě všechno super. Bylo to dělat těžký, náročný, takže dalo se to, ale super. A mě jsem rád, že se podívám do toho Španělska na to finále. Tomáše čeká vlastně soutěž třeba na 9 strojích a tam se ta jeho všestrannost projeví. Za 14 dní je druhá část vlastně letošního ročníku, soutěž hrušovaných pro členy klubu na Moravě a tam vítěz pojede s Tomášem taky do Malagy.